Takže zrašené, ale dneska tady máme další video, máme tady špeciálné video, protože dneska tady máme konečně 24. Oh, jeska, uteklo to, počúvaj mě, kámo, můžu mi prostě vysvětlit, proč? 24. já nemám otevřít 12. okénko, úžasné. Je čas! Já to se celou dobu čekal. Můžeme hrát si. Když byste to měli vidět. Dobré. Hrajeme tady samozřejmě, že co jisté, co jiné než hororovku. Máme tady hororovou hru. Doufám, že mi to teda na to obrázku zaznamená. Máme tady phone call. Já jsem tady nějakou suspicious activity v mojem neighborhoodě. Jo, jenom, že do této hry jsem stihl už utratit peníze. Na poslední, co jsme od té doby, co jsme naposledy to hráli se Sikem. Utratil jsem tady prosím pěkně 10 euro. Super. Nač? Kde? Jak nač? Nač jsi to utratil, jakože. Však na těch 800 robuxů, na co asi? Prohledáme to tady všechny drávery. Kobírač, už si za to? Už si zahodil všechny ty okna? Tyma plenkama? Já myslím, že jo. To zní divně, jako, ale deskama. Jo, týma to deskama, takto. O to se tady bavíme. OK, takže posrame tě všechny ty dárky, jdeme proč. Tu dáme. Jenom jich všechny pozbírat, že mám dostat jakýsi gift, či co. OK, do toho basementu se potom musíme dostat. Když já vtrhnu do těch dverí, tak my prostě půjdeme to. Oj, no co? Škoda, unlock, OK, pohodl se to zavře. Je to zavrý, ty chala, panu bohu, se minule zabudli zavrít. Okej, okay. To byl ještě dárek, to byl dárek. Okej, okay, tu je dárek. Já mám 6 z 15. To se musím kouknout, tu je dárek. Okej, okay, já musím končit. Okej, okay, co, proč? Však jdeme na cinter. V Čiluš? Tak to by se, ne, to by se mi nechcelo, okej, okay, čau. Dobre, tak potom tíka, tak ještě dám něco. Okej. Okay. Tu je dárek. Jsi tu ok, a kde jsme se na to sami? Chill. To je další dárek. Ty špino. 3.16. To je jináč, minuta trvá 2 sekundy. Ok. Když počujeme taký rechot, tak to se to znamená, že se tady vkradel. A budeme muset zjít se schovat. Je to mimochodem taková vánočná hororovka, jo? Teprve to dává smysl. Jo, dává to smysl. Ne. Jo, je tady ten accident. Je tam ta nehoda. Už to rozbilo? Se ještě nerozbilo. Use it to chop down. Jo, rozsává se to. Jo, tu je to rozbité. Čo si máme zebrat sekeru? Vrať se, blbečku. Kde to je? No já jsem mrtvý. Dvojka. Já už jsem tam. Toto je basement, kámo. Pick up. Tu je to o zabezpečení. Jo, počkej. 3. Place board. 1. Tu je iba 1. Juj! Ok, zemřel jsem. Ok, to se úplně nepodarilo, ale přísahám bohu, že včera, když jsme to hráli, tak se nám to podarilo s Kufim. Včera už jsme také štěstí asi neměli. Aspoň teda já hrál se to sám včera. A samozřejmě by se tady mohli zakončit dorama, nějaký týma dorama, takže jdeme tam. Počkej. Se toto nechcem pro jiného, já bojím, já bát.
Samirem. Tak. Mario da Monke, super, z Monke sem tam. A Doriti, a už to ide. Už není cesty späť. Prečo mi to stále píše, že C? To sa shiftem to je. A to nemusí voľať si tedy mačkať prsty. Chápeš? Shiftem je hodne lepší stačiť. Čak, malíček mám tyhle k dispozícii celú dobu. Ideme ďalej. Preskúmať toto. OK, tady nic. Tady tiež nic a tam dole úplne. Je tady tiež nic. OK. Tady. Tu už není, tam byli koliny jakési, OK. More, to si ty. Kau, že to lívil. Ty bych to očivne nelívil. OK. Dobre. Ktorý ti by sa schoval? Oj. Už chápem, proč sa schoval. Ja teraz nic nepočul. Ja by som sa neschoval normálne. Ja sa môžem ísť už sem dole, OK? 15. Určite toto hráš proste s niekým a ten niekto sa schoval do skrine v miestnosti, kde je iba jedna skrina. Ty ako máš potom kam? Jo, toto som už hrál. Ty máš ty obraze. OK, a čo sa ten krb otevre? Jo, to vím. Tady sa na tieto už byl skúfil. Uj. Ty vole. OK, no, chápem. Dobre, jo, môžeme vylézt, takto. Super, pokračujeme. Co to bylo? By to rozstvo ani nespravilo. Ja tu môžeme ísť. To sa mi nelúbi, táto chodba. To sa mi nelúbi. Skriňa. OK, tam je zámek, tuším. Kau, co si? Zajímavé. A má kľúček, OK. Jo, hej, tam je zámek. Kam išiel? Tu je. A to. Pokračujeme. Aj, tu spadla skriňa, OK. Bože, tak strašne random. 28. Kam nieká sa dostávame, sa divím, že sa ešte nezemralo. To by som zamieral úplne dávno, keby že to nehraje s nejakým. Ten úplne to nechcem hrať sám, pretože ja proste nevím, kedy sa mám schovať do tej skrine, nic nečujem nikdy. Chápeš? Goofy úplne hrede a uplečuje, schovaj sa, keď to hrajeme. Ja nikdy nečujem, nikdy. To sa mám sluchátka na max, nečujem to. Ja nevím. Jako, co je špatne? Či robím niečo špatne, alebo co? Ale či mám nekvalitné sluchátka, alebo nevím. More! Mosvaroid! A to by sa bylo co? You died to the ice? Ok, ja neviem, co to je. Takže tak, to bylo vše. Vôbec nechce sa veľká natočiť ty vole na tejto speciále. Aj keď to je dobré, nevím. Škoda, že tady Daikon nebral až do konca. Takže tak, uvidíme sa u dalšieho, čus.